Ach jo. No, jak jste asi mohli zaregistrovat, tak bude novej vlog. A nebo taky nebude. Tady je holčička, tak to natočím potom. Byla tam holčička, takže jsem to musela vypnout. Proč se stydíme? Já se stydím určitě. Kdybyste se jen divili, že jsme tak vymoděný, my jsme byli na snídani, neoblíkli jsme, nebo takhle jsme se teda oblíkli ke koním, ale nenamalovali jsme se takhle ke koním. Děnku bych se asi úplně vyhněla, nedala, ale tak, hele, i koňovi se můžeš líbit. I koňovi se můžeš líbit. Je, to bude zase sranda vlog tohle. Každopádně tohle je moje kamarádka Naty, se kterou se známe od základní školy. A Naty byla u koní jednou? Jednou. Ty vofa, mobil. Jednou v životě a schodil jí, nebo on s tebou utíkal ten poník. Poník, já jsem spadla z poníka. Jo. A dneska prý mám důležitý úkol posadit se na jo. Koně, tak jsem zvědavá, mám rozdej strach. Tak jsem Naty vzala k Bobinovi a Píňovi a hezky si šina vyzkouší. Napravíme. Padat z poníka podle mě bolí mít než padat z koně. Ne, právě že padat z poníku vždycky bolí víc. Že ten poník tě někam odhodí. No, my pro ně jdeme. Baba! Jak čoví? Baba! Pojď! Už seš tady zase. Jo, jo, přesně takhle se koukají oba dva. A úplně, co tu zase? Ty je nepoznáš? Ne. Ten vpravo, ten tlustější. Jo. Bo! No dobrý, tak počkejte. Tatko! Ježíš, jak mám vypelichanou tu hlavu! Vidíš tu hlavu, jak má opelichanou? Já jsem viděla hřívátka až jenom jednou. Mimi! No, tamhle jsou koně, co na nás úplně pečou. Baba! Baba! Úplně fuck off. Ach jo. No pojď. Nazdar. Pojď. Minky, ňaminky. Čau, Vendo. Ahoj. Čau, Píňo. Ahoj. Ne, jenom. Ne. No, takhle jenom. Jo, takhle jenom. No vidíš. On je jemný těma pískama. Bobin už je v zimní formě, koukám. Babi! Takový špekounek trošku už. No, to je na tebe. O tobě. My jdeme. Pro sedlo a pro čištění, pro uzvičku. A budu jezdit jenom tady v té ohradě? Ty ohra. Já myslela, že půjdeme ven. Na louku. Na louku. Na louku. Víte, Raninka. Jo, půjdeme ven. Půjdeme ven. Půjdeme ven? Jo. Ahoj. Bobo, asi jsi taky vysmrkat. To je moje rýma. Baba. Už čeká pejsek, viď? Pejšku, pejšku. No. Baba. Ukaž mu tu ňamku, kde ji máš. Tak a ty to dej za záda. Tak on ti dá pusinku a musíš mu jí dát. A Bobin, koukněte, co mě to učí za kraviny. Jím koně. Mami. Nehybej se. Já jsem mu vzala nohy, jsem si musela hnout. No. Zase s praktickou bundou. To se vypere. Moc chlup.
klubu. Jako špínu si měla v nose, ty brak. Miminko? Miminko, moje malinko. Obava. Ahoj lidi, já jsem Naty, já tady oxiduju u svýho telefonu, mě jsem to trošku zapomněla, že jste tady taky, jakoby. A jestli vidíte moji roznož, tak se omlouvám. Doufám, že to vystříháš. Jasně. Tak pojď, už se na tebe těší. Já taky. To nezní moc upřímně. Přípravy v plném proudu. Pojď, popo. Jaké jsou poslední slova? Maminko, děkuji za to, jak jsi mě vychovala, jsem tě ráda. Ne, to jde dobré. Kudy mám naskočit? Pojď za mnou. Ježiši Kriste. Neboj. Jak? Tak, dáš si nohu tady do třmenu. Ano. A tu druhou vyhodíš tam. Ale jo. Jak se na to naskakuje? No, toho se moc nedrž, toho drží za tu pusu. Za to tak, jo, můžeš. Já se bojím. Neboj. Jenom přehoupneš, no, jenom přehoupneš nohu. Na ty. Musíš tu nohu přehodit, ještě. Já se bojím. Na ty. Ne. Přehodí. No. No. Teď jsem se trochu bál. Bobo, jo. Vypadáš trošku, se pozvracíš za chvilku. Bobo. Terapeutický kůň. Já jedu na koni. Mami, já jedu na koni. Co? Chci si to užívat, tu jízdu. On zakopnu, neboj. Jenom zakopnu. On nikam nepoběží. To je to poslední, co by asi chtěl. Půlku už zase. Junko, drž ho. On se chce napapat. Občerstvení. Mami, já jedu na koni. Na velkým koni, to není po ní. Fakt jsem to já. Musíš, no. Vidíš, že to zvládne. Já jedu na koni. Sama. Drž ho. Drž ho. Že to je tak velký, já se hrozně bojím. Ale on jede, já taky jedu. Můžeš jet. Já jsem na ty a jdu tady za Týnou. To určitě.
slzy. Ty jsi měla jako radost. Mobil. Já nechápu, jak ty lidi na tom dokážou ještě také běhat a skakat. Mě z toho blbě jenom na to koukám. A ty nezvykla, jí to nevadí. Stoj, koníku. Odetkat, napapat. Jo. Nech mě prosím do vlogu povídat o mém PMS. Ale podle mě většina lidí, co mě sleduje, tak ani neví, co to je. Hlavně mi napište, kdo víte, co je PMS. Vám to. Raný. Pojď. Pojďme, domů jdeme. Hanem, jdeme. Pojďme. Roni. Tady jdeme. Hanem. Myšička. Myšička. Jsi jelítko, viď? Je instagramerská show. A jde domů. Se mnou. Jdem se do obýváku. Že to má kamarády. Dát ňominku. Dás můj? Ano. Jo. Je ano. Pa, bobo. Vždycky ňomku jde do háje. Pa, pa. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Pro boha. Jak se zdravě. No... Píňo, pojď si pro ňamku, pojď, máme ještě kokínka, pojď. Píňo, milé, hele, ňamka. Co, ty prďáku, ty jsi byl včera venku, veď? Co? Byl. Píňo, musí ti dorůst tak hříva. Co s tím jako asi tak máme udělat? S tímhle kohoutkem, co? No, pupí. Já vás zdravím. Dneska je středa, je 11.10. A my jedeme v sobotu na závody. Jede Píňa, jede i Bobin. A jedeme jenom hobby úlohu vlastně v sobotu v Líšnici, v Arendelu. Máme to domluvený nebo vymyšlený už asi od léta, že jsme chtěli někam vyjet. Nechtěli jsme teda na hobby, protože nám to trošku blbý tam jet jakoby s dětma nebo s neskušenýma jezdcema. Ale upřímně jsme věděli, že chceme jet jenom jedny závody letos. Opravdu jenom pro srandu. A nechtělo se nám platit fakt jako dost za to, aby jsme mohli vyjet na jedny oficiální závody. Takže jdeme asi na hobíka. Jedeme jenom úlohu Z1, protože vlastně nikde už nedělají hobby dresurní úlohy L-kový, což mě hrozně překvapilo. Dřív totiž si pamatuju, že bývali, taky jsme jezdili i na L-kový, dokonce i S-kový byli hobíčkový. A prostě už nikdy nebyly letos vypsaný. Takže jdeme také do Líšnice, kterou máme hned za rohem od stáje. Jedeme si to tam užít, jedeme for fun. Vůbec od toho nemám žádný očekávání, byli jsme jako s Bobinem na jednom tréninku. Dneska jdu vlastně ještě jednou na jízdárnu
A na jízdárně jsem byla možná ještě jednou, takže asi třikrát, jestli jsem hozala na jízdárnu, tak je to hodně. A uvidíme, myslím si, jestli to užijem. Myslím si, že koně budou nadšený. A uvidíme, no. Tak my jsme teď dostali napučení drezurní sedlo. Takže půjdu zkusit v něm jezdit. Neseděla jsem v drezurním sedle, upřímně ani absolutně nepamatuju kdy. A je vlastně na Píňově. No ale na Bobinově v drezurce jsem neseděla ultra dlouho. Takže to budeme vyzkoušet. Já mu udělám krmičo, jdu ho připravit a dneska si asi už sjedu tu úlohu. Aspoň jednou, aby se neřeklo. Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you make your money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go. Máme hotovo. Pojď. A Bobo byl moc šikovný. Akorát si dneska chtěl zet. Tak S úlohu a ne zet. Vyjď ty chuligáne. Že jo? Já to vím, že jsi šikovný koníček, no. Jenom zadko jedem, Bobe, jenom zadko. My máme poježdění a Boben si podle mě myslel, jako, že trénujeme na, já nevím, aspoň jako S-ko, protože chtěla jsem jít ze středu a Bobin chtěl jít ve cvalu překroky. Chtěla jsem prodloužit ve cvalu, Bobin chtěl skákat přeskoky dvojky. Chtěla jsem klusat rovně a Bobin chtěl buď klusat záď dovnitř, anebo prodloužený klus. Chtěla jsem jít v kroku, Bobin chtěl cvalat na místě, takže ty závody dopadnou takhle. Buď bude Bobin úplně super ultra nadšený a dopadne to tak, že tam budeme skákat na místě a já nenaklušu, protože on bude jenom cvalat na místě. To je jeho výborný stav, když chcete naklusat a on prostě jenom cvala na místě a neuděláte nic a pak občas teda jako vyskočí a udělá uí, ale stejně furt cvala dál. A nebo to bude úplně skvělý. A jsou jenom tyhle dvě varianty a já o tom vím. No a vzhledem k tomu, že v pátek nebudu mít moc času, tak jdu už teď umýt cajky. A v pátek už přijedu Bobina nám vyčistit, v sobotu už ho jenom zabobíkuju a můžeme jet, ale jako bylo to vtipný a vlastně jsem ho už nechtěla nikam brát, ale přemýšlím, že ho možná zítra vezmu ještě ven jako upustit páru, protože co začal podzim, tak je to s ním jako docela legrace. No, tak uvidíme, buď to risknu v tu sobotu nebo ne, v nejhorším tam prostě budu skákat na místě, no, co se stane. Baby, street like mango. No, he punchy tango. It's not.
pa, pa. Mějte se, kluci.